Ahoj, dneska vám chci ukázat jednu strašně praktickou věc, co se týká nácviku správného uchopení svalů a tkání v rámci hluboké myofasciální terapie. Ne každá masáž totiž má smysl, ne každá má ten správný efekt. Pokud se nedokážeme v rámci té masáže dostat hluboko do tkání a správně je promasírovat, uvolnit a roztáhnout, tak se vlastně snažíme marně. Můžete si to představit tady, jak vám to názorně ukážu. Pokud sval správně nezachytím a kloužu jenom po jeho povrchu, tak to úplně k ničemu není. V okamžiku, kdy ho správně uchopím, stlačím a mírně roztáhnu, tak to má úplně jiný efekt. Bavíme se o milimetrech, jo, zvlášť při tom roztahování. Není potřeba to rvát nějak násilím nebo zbytečně zvyšovat tlak. Určitě nesmíme jít přes bolest, ale už to, že ten sval stlačím a naznačím to roztažení, tak to má obrovský efekt. My jsme si už v jiném videu říkali, že principem je dostat se až do pojivových tkání, až aktivovat fibroblasty, což jsou buňky pojivové tkáně, které jsou zodpovědné za tvorbu a distribuci kolagenu a elastinu. Při té masáži, kterou jsem vám před chvilkou ukazovala, při tom správném stlačení a roztažení, právě tohle docílíme. Hluboká myofasciální terapie funguje na dvou úrovních. Je to mikro a makroúroveň. Na té makroúrovni my se snažíme o nějakou rekompozici tkání v obličeji, snažíme se ty tkáně dostat na nějaké ideální místo, do nějaké ideální délky, do nějakého ideálního postavení, nebo je k tomu hodně přiblížit. Na té mikroúrovni se právě dostáváme do těch hlubokých struktur a snažíme se je oživit. Oživit v nich distribuci nebo produkci kolagenu, elastinu, prokrvit je, vyživit. Jo, to jsou dva principy těchto technik. Někdo se mě občas ptá, jaký je rozdíl mezi tou hlubokou myofasciální terapií a face jogou. Je velký. Face yoga a vlastně nějaký jako face fitness a tyhle techniky pracují ze svaly tak, jako pracují ze svaly na těle. To znamená, věří tomu, že když budou posilovat svaly na obličeji, budou s nimi pracovat, budou je cvičit, tak ty svaly udrží, nebo ty tkáně udrží v kondici. Ono je to částečně pravda, zvlášť protože když se s těmi tkáněmi pracuje, tak se taky prokrvují, vyživují, určitě to má svoje benefity, ale ty techniky hluboké myofasciální terapie jdou vlastně hloubš. Oni jakoby dolují život z těch tkání, jakoby ho vytahují to, co je ten potenciál, který v nich je, tak oni ho obnovují, oživují a vytahují, jestli to dobře říkám. Prostě oživí to, co už je tam zašlé, to, co už je třeba fibrotické, tkáně, které jsou slepené, nedovyživené, tak tyhle techniky mají ten potenciál tohle všechno zvrátit a ty tkáně omladit. Tím, že pracujeme s hluboko uloženými svaly, fasciemi, tkáněmi a podobně. Jo, to je ten hlavní rozdíl. Jsou to dvě úplně odlišné techniky. Já teď mám pro vás připravenou masáž na hezkou a ostrou linii spodní čelisti a prevenci toho, aby se nám udělala druhá brada. Potom mám video, kde vám vysvětlím kontraindikace hlubokých myofasciálních masáží, to znamená ty případy, kdybychom se masírovat neměli. A pak vlastně nevím. Já můžu udělat návod na masáže očí, těch může být několik. Můžu vám ukázat masáž například na prevenci
otoků dolních víček, černé kruhy pod očima, nebo tady těch vrásek, těch vradních nožiček u vnějšího koutku oka. Můžu vám ukázat nějakou masáž třeba na čelo, aby se vám nedělaly lineární vrásky. Můžu vám ukázat masáž tady na prevenci 11. Za chvilku už bude sluníčko a budou se nám tady dělat ty svislé vrásky, mračivky. Můžu vám ukázat masáž na prevenci nosoretních rých. Jo, může toho být spousta, akorát já prostě nevím, co třeba vy očekáváte, nebo o jakou masáž byste měli největší zájem. Už je vás tady docela hodně a většina žen, a já předpokládám, že každá z vás řeší nějaký problém sama u sebe a třeba čekáte, že na to bude nějaký návod. Akorát já bych to právě potřeba vědět. Tak vás chci poprosit, jestli byste mi do komentářů, buď pod tohle video, nebo pod jakékoliv jiné, je to úplně jedno, napsali komentář, co vás nejvíc trápí a na co chcete návod. A já potom vlastně podle toho, čeho bude nejvíc, tak bych ta videa poskládala. Samozřejmě, když byste mi třeba chtěli nějak podpořit, tak mi můžete nechat i jiný komentář. Pokud nemáte žádný požadavek nebo vás nic netrápí, třeba úplně aktuálně, tak mi třeba můžete napsat nějaký krátký komentář, dát mi like nebo odběr, protože vám to nic neudělá, mě to hodně pomůže, protože je docela těžký na sebe na YouTube upozornit, aby se ty videa dostaly i k dalším lidem. A hodně to ovlivňují algoritmy, které právě čekají na lajky a na komentáře třeba. Jo, takže já budu moc ráda, když mi takhle pomůžete a když se zapojíte a budu se těšit na vaše komentáře. Mějte se krásně. Ahoj.